El prezidente, zabírám si toto stanoviště ve jménu Libertátu, koukím jeho navalit, protože si tady potřebuji vylutit tu FND čestu na střelný prach, abych měl matroš na vylepšení svých bůchaček. Tady nahoře bude někde snajperoš, ne, protože na minimapě je T-čka a nikdo dole není. Tak tam zkusím vylíst, jistě tam někoho načapám. Tak kde pak ho máme, kluka zlobivýho? No jasně, kouká na opačnou stranu. Bo, tady jsem, bum, haha, to bylo funny, počkat si, až se otočí a dát mu mezi oči. Klasíčka, oni jsou otočený na opačnou stranu, ale dává to smysl, nebudou koukat dovnitř toho stanoviště. Tyjo, já to hraju, a tady další? Tady dole někdo bude? Ne, co děláš, Daný, já jsem chtěl kouknout dolů, jestli tam někdo není. Jestli někoho neuvidím a ty lezeš na žebřík, než ty mě. Já to tady hraju jak Assassin's Creed. Lezu tady po střechách a po tarubkách, nebo spíš po rourách, v kterých je asi větrání nebo plyn. Sorry jako kámo, sorry, ale přikážel jsem mi tam, ale udělal si mi radost, že jsem jednou kůlku zabil dva. A tady někdo je, já na tu minimapu asi přestanu koukat. Počkat, aha, klasika, prostě totálně nevědí. Panduláci na mlácení, nic víc, lmao. Já jsem koukal, kde je, že nikoho nevidím a nenapadlo mě, že bude hloupě koukat za mnou. Ale viděl mě chvíli, ale jak jsem šel asi moc daleko, tak mě pak přestal už vidět, tak daleko asi nedohlédne. A tady nahoře bude asi poslední, nebo tady zatím. Já tu minimapu absolutně nechápu. A tak tam nahoře. On má žlutý jméno, to je nějaký kapitán. Najspeckovní, totálně pepegovský, protože jsem tady bloudil a nevěděl jsem, kde kdo je, ale užil jsem si to, tyjo. Steltíček, můj první díl, kde jedu steltíček, všechny další díly jsem jel totálně na prasáka a na hulváta agresivním stylem. Libertáta, teď mi dejte ty bonusy za neodhalení a za to, že nebyly spuštěný alarmy. Yes, to je vončo. Tak šup šup, další stanoviště, action is coming, tak kde pak je máme, kluky? Co to, jak rychle mě viděl? Dobře, no tak to se mu povedlo. Naštěstí, než oni vystřelí, tak už jsou dávno dole, tady běží další, ne? Se podívat, co se stalo. Pic, tak super, neměl náhodou žlutý čárky nad sebou, jakože je to nějaký kapitán zase. Možná jsem teďkon sejmul kapitána, jo, sniper, bacha, bacha. Mě tady vidí ze všech stran, ale to je fuk. Hele, klidně se na mě koukat můžete, mě to i vyhovuje, když všichni půjdete na jedno místo, alespoň budu mít jednodušší vás zabít. Jo, tohle to je mega jednoduchý, když všichni přijdou sem na tohle místo, já tady odbombím půlku kempu na jednom místě, takže je docela dobrý se někdy nechat odhalit, jenom nesmí sáhnout na ten poplach, to pak je velký špatný, jinak je to absolutně v pohodě. A ještě tamhle vzadu jsou na té lodi, protože si mě nestihli všimnout, a tamhle vidím jednoho nahoře, tady nikdo není, i když tam je nějaká tečka na té minimapě. Tak pane snajperoš, když nevidím tu tečku tady před sebou, tak se postarám o tebe. Kde je ten týpek, já ho absolutně... Aha, on tady sedí na zemi s rukama, je totálně naštvaný, že musí tady dělat ještě šichtu 5 hodin, než může jít domů. Jasně, jasně, tak jsem ho nemohl najít. Si říkám, kde je ta hlava, kde je ta hlava, on je tam opřený někde. A tady poslední týpek, že jo? Pic, yes, totální parádička, no super, tohle byl skvělý stanoviště. Totální rychlovečka, tak se mi to líbí, tak to má být Libertát, jupí, nabal mi to El Presidente. Dostaneme sem nějaký vlajky, jo, už je tam vlajka na tom domě a další. Do dalšího stanoviště si vlítnu na Wingsuit, to mě mega baví, jak můžu vzít Wingsuit a doletět si do stanoviště bez jakýhokoliv problému. Po případě, když je to nějaký stanoviště, co má vysoký baráky, tak si tam přistát na nějaké střeše. To nezní vůbec špatně, ale tady asi slajdnu někde dole, protože ta střecha má špatný krytí a jednoduše by mě na ní odhalili, tak a půjdu někudy normálně do toho. O, jsou tyto magické rezavé dveře vstup do tohoto komplexu, no jasně, že jsou, takže tady můžu okamžitě začít svůj stealth, tady je kamera. Co kameruješ, bus, teda ne tyhle ty sprostý džouky. Jak to, že jsem to netrefil, však tam byly vidět ty životy, to nechápu. Když tam jsou vidět životy, tak to, hej co, viděli jste to, já to mám nějaký buglí, já jsem mu střelil do hlavy a ono se to vystřelilo a nic prostě. Ta kuše je bagnutá a dost, já na ní asi kašlu. Tuhle kuši jsem absolutně miloval, ale to je bagnutý WTF, co to jako mělo být. To jsem nepochopil. No konečně to funguje, takhle to má vypadat, nechápu, jak to, že tam ten týpek nedostal tu střelu, to bylo asi nějaký rozbitý, jenom na chvíli už to funguje. Boom, jop. Teďkon ty. Co, on se skrčí, děláte si sarandu? On celou dobu stojí a pak se skrčí ve chvíli, kdy já ho střelím a dost a dost. Tak tohle je megaskem, tak ten mě dobře outplaynul. Prvít nejradši bych se tady nechal zabít a udělal to ještě jednou, protože ty vogo, teď se cítím totálně tarapně, jak mě ten pandulák na mlácení totálně outplaynul. Stůj, stůj, tak, nebo choď, ale jedním směrem, neotáčí se sem tam, čus, číčo, uhni, dělám tady stealth, tebe tady nebude potřeba. Co na mě čumíš? Hej, to čumíš na mě? Ne, počká, to ty čumíš na mě.
nečum na mě, ty jsi mi rozlil pivo. A ne, okay, tyhle ty důlky taky se nehodí do Far Cry, teda, ach jo. Já jsem myslel, že tam někdo sedí ve stínu a to je asi buď mrtvej civilista, nebo živej civilista, ale není to nepřátelský týpek. Nepřátelský týpek je tamhle a to je poslední. Já tě zabiju dřív, než si mě všimneš. Yes, easy, to koukáš kočičko, co? Jsem větší stelťák jak ty. Dostanu tady nějaký libertát vlaječky a nápisy na budovy. Pojďte, nasprejujte to tam, no fuj, vy jste fakt nechutní sprejeři. Ale ty vlajky se mi líbí. Co kameruješ, teda řekl jsem tyhle joky, ne, okay? Tyhle sprosté vtípečky tady nechceme. A sniper zarovna, díky, že jsi přišel se podívat. Tohle můžu zničit, i když je to asi k ničemu, odhalí mě to. Jo, odhalilo mě to, ona mě spatřila, což je dobře. Mohli by teďko jít všichni na jedno místo, abych je tam zase všechny rozdrtil. Mě nejvíc baví, jako jsem to udělal v prvním díle Far Cry, kdy já jsem naházel granáty na jedno místo, celý stanoviště se tam šlo podívat a já jsem je ze střechy všechny odbombil, to bych mohl ještě jednou udělat, to bylo funny. Tady dva vedle sebe, tak to musíme udělat rychle. Jo, on než se otočí, on má zpomalený reflexy, takže v pohodě. A tady pode mnou jsou ještě týpečci, já to zase nechápu, kde jsou podle té minimapy. Ne, já jsem se tam na ní snažil nakvedlat tu mušku, protože já ji nemůžu otočit dál, že jo, jelikož bych ji měl pod nohama a tam mě to nepustí, bohužel dostal jsem Far Cry Outplay, bych si zkroutil ruku a... Tenhle týpek si tady prostě maže, nebo spíš meje ten tank, prostě já tady vystřelím půlku stanoviště okolo něho, já před ním, za ním, vedle něj zabiju týpky a on, ne, já si tady umeju ten tank, protože já mám rád, když je všechno čisté, to je reklama na pervol, na tank, nebo co, a bum, poslední sniper už a máme hotovo, jes, to mě bavilo, a jak mě vidí ta tureta, nezájem, paralesní veverky, to je tak cute, dáš si? Chceš? No jo, tady máš oříšek, nebo co jsem jí to dal. To je oříšek nebo kus nějakýho pečiva? Ty chceš taky, no jo, tady máš, nemáš zač, chutná ti? Je to dobrý, mňamina? Chutná ti z mé cyborgové ruky? Karab is gone. Ne, písku, ty je nešlapej, chudáci karaby. A to můžu jenom já. Jaj, chudáčci, to už nesmím nikdy dělat. Oh no, celý karabí gang přišel, aby pomstil svoje kámoše a zbijou mě. Písku, musíme odsud zdrhnout, než nás kousnou, mizíme. A k čemu to je dobrý? Já to nechápu, jako abych to nahodil co nejdál, nebo to můžu hodit po enemákovi a šlohnout mu klobouk a přitáhnout si ho k sobě, nebo i do k. Velmi vtipálkovské, ale já bych si radši chytil nějakou tu rybičku svojí geniální taktikou, pejsku, vypadni z té vody. Plašíš mi je, jak mu svítějí ty oči a ta huba a on není moc vidět, absolutně geniální. Tak dal od vody, ať se ta ryba plácala na mělčině, tak to je vončo a teď jsem paroní najíst, dostal jsem pořádnýho macana. Ještě jednou prosím, to mě mega baví to rybaření, když to takhle můžu očuvat nebo bugovat. Je to legální nebo je to v podstatě bug, když já takhle půjdu dál od té vody, aby ta ryba šla na mělčinu a pak si paroní prostě jenom dojdu. To je tak easy to rybařeníčko. Schválně, kdo se chytí teď, kdo se zahákne na háček, je ta ruba. A ty hňupé, na tom jídlu byl háček, ty ses nechal, tak pojď na mělčinu. O, on pluje do strany, to je docela dobrá taktika, ty ryby jsou nějak chytrý už, ale na mě si nepřijdeš, tahle taktika nejde. Outplaynout je mi líto, jsem nejlepší rybář. Jo, hoši, potom co jsem chytil 100 cm štiku na rozkoši a bolena přes 100 cm na jednom random rybníku u Hradce Králové, už si nemůžu vzpomenout na jméno, mě nemůžete dostat, už jsem naskýlený. Tyjo, ta je hezká. Ale Karle, co to jako má bejt, ne, co to je, jsme v Česku, ne, tak chytíme nějaký pořádný kapary a k tomu pořádný pivíčko, ne, si dáme. Nice, tyjo, pěkný macík. Jako když lovím kapary, tak je takhle nedržím za tu spodní baradu, jde to vůbec takhle držet kapara, protože když vezmete kapara za hubu, tak se mu jakoby otevřou na té hlavě ty žábry, že jo, ze stran a vypadá to divně a já se vždycky cítím, jako kdybych tomu kaparovi ubližoval, takže ho beru normálně. A nebo rybaření po Far Cryovsku. Nevím jak vy, ale já když chytím kapara, tak ho normálně držím za spodek, od toho je i podběrák, aby si neublížil a neměl zlomenou hlavu, jak doslova
tenhle žralok, lol, okej. Okay. Kapar i mě mega, vždycky baví chytat na splávek, protože když chytám na kermítko nebo olovo, tak mi to vždycky žarou, ty vopičáci cejni, takže já chytím jednoho kapara a 69 cejnů, protože to vždycky čornou tomu kaparovi dřív a kapar je lepší na ten splávek z nějakýho důvodu, těch žraloků tam v dálce ještě je. Já nechápu ty divně skarucený těla žraloků na dně, ale okej, okay. Teď jsem si jich dost označil. Ta rudá minimapa je totálně brutální. Kolik jich tady je? Kolik jsem jich označil? Ne, tady je tolik žraloků vedle sebe a já zrovna musím přebíjet. Jak unlucky mě došly náboje bezvanou. Čím ho zabiju? Tímhle? Bum, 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 vedle, bum. Zase mi došly náboje. Rí, bum. Co to nedostřelí? Lol, okej, okay, dobře, no, tam to nedostřelí. Tak tohodle mám. Ty těla tady vedle sebe, tak to je moc, takový žele. Podle mne by mohli, jak mě předběhla ta moje číča. Jo, číčo, neles mi do cesty, tady flexí, že je rychlejší jak člověk, pche. To je tím, že máš o dvě nohy navíc, to není fair. Já nebudu asi běhat po čtyřech. Ale mega by se mi líbilo, kdyby udělali, jakmile vejdete do stanoviště, tak by se tady místo rádia spustila nějaká dobrá akční hudba jako taková, tak když vás spatřej a začne fight, tak kdyby se spustila při tom, co vlezete do stanoviště, tak bych to bral mnohem víc. Jako jasně, můžu si k tomu na YouTube pustit nějaký pořádný soundtracky, ale víte jak, když je to v té hře a je tam nějaká ta hudba přímo v tom, tak to má takový ten lepší feel. Chceš osvobodit? Ale počkej, tady mě vidí ještě týpek, já jsem to minul. A tady ještě někdo je, ne? Kde pak je? Já ho vůbec nevidím. Haló, tamhle stojí týpek přede mnou, ale tady, jo, on je nahoře sniper. Já si říkám, kde je, že ho nikde nevidím, OK. A tamhle ještě vzadu jeden. Počkej si, nemůžu tě teďko osvobodit, dávám stanoviště. I to dám, jest, dal jsem to, dobře. Jo, tahle bůchačka je skvělá, tu mám mega rád. Počkej si, pak tě osvobodím, až mi skončí animačka Libertátu, OK, jak tady budeme zase sprejovat a měnit vlajky. Oni prostě musí posprejovat každou budovu, to by jinak nebylo ono. Protože začínáme mít pocit, že já jsem s těma záparákama, protože oni tady totálně znečišťují prostředí, ničí cizí majetek, všechno sprejují, ale konečně vyzkouším ten look, který se mi tady tak strašně moc líbil díky té strašlivý přibližovací optice, která funguje doslova lépe jak look. Upa, vidím úplně mravence, bych mohl s tímhletím lukem ustřelit pindu Rakomárovi, s tím, jak strašně moc to přibližuje. Super je, že když mě dochází šípy a mám doslova jenom dva, tak si stačí vylútit cápka a místo jednoho šípu vylútím rovnou dva většinou. A bacha, někdo mě vidí, nepokazit si to bum, dobře. Ty karaso, ten look je tak skvělej, to se mi mega líbí. Já bych si mohl udělat jeden MP look, abych mohl vyřazovat tanky a nepřátelská vozidla či letadla a jeden look s výbušákem klasickým. Škoda, že to nejde na jeden měnit, ale to nevadí, tady můžu mít dva luky a můžu si je přehazovat, jenom musím vždycky do inventáře, někdo mě odtamtud vidí, já tam někoho vidím na minimapě, že jo, a někdo mě spatřil, ale pak zase vypadnul. Aha, tady je někdo, bacha, bacha, ojoj, tak teď jsem se odhalil, no co se dá dělat, už do mě začal střílet, takže všichni vědí, ale zbývají už jenom poslední dva, zavolaj si posily, ty oparuci nezavolaj posily, já to nechápu, ale budiš no, a tady je ještě jeden, pojď sem nahoru, kde je? A už ho vidím, já ti mám označenýho, blam, nice, tyjo, ten look je skvělý, to mě bavilo, dobrý stanoviště, nezapomeňte to zase všechno posprejovat, libertát, libertát, juchu, svoboda, a všechno posprejujem, normálně posprejujte kapra, nasprejujte na kapra, libertát, ty kokos. Vyzkoušíme to, to by mě zajímalo, tamhle nalevo jede kamion, já tady ještě zničím ceduly, za to jsou nějaké ty XPčka, a tak teďkon potřebuji ten MP look přiblížit, jak lupa, bum, vyřazeno, bum, vyřazeno. A teď si můžu vylútit ten oil, ne? To je skvělý, tak to je jednoduchý, nemusím dávat headku prostě tomu, co to tady řídí. To jak odpadlo, ale to nemusím ho nutně zabíjet a snažit se ho trefit, stačí empnout ten nákladák, toho nezničí a vylútit si ho, nice, tak to je easy, ale já tady dostávám maličko přes držku ještě. Rip. Tři čuníci jdou, umřou hezky za sebou. A teda ne, tohle bych neměl zpívat, okej. To se dneska nehodí na dnešní korektní YouTube, tyto vtipné držouky. Takže teď musím ještě dohnat tohodle. Doufám, že na něj nenasprejovali Libertad, když je to boss, ne, dobrý, uf.
pohodě. Kdyby na ní vlastně nasparioval Liberta, tak by byl s náma a mě došla munice, takže jsem ho musel dodělat tímhle, ale v pohodě. Mamutitos, vtf. Úplný mutátos mamutos. Co jsem to zase vymyslel? Ne, můj pes utíká, vtf. Však seš pes Terminátor, doslova si cyberpes a ty zdrháš. Počkat, já ho můžu oživit? Ne, jasně, on se sám oživí. Chápu, chápu, musím ho dorazit dřív, než se oživí, co? Mám tě. Ubisofté, proč jste sem dali možnost zašlápnout kuřata? Dvojtečka D, peta na vás. Pomáce, řítí se přímo na mě, raketový útok. Jak rovnou zmizely ty dva márky a tamhle vzadu je ten boss Alligator. S ním by mi podle mě pomohl Zeman, on ví jak na něm, on ví jak s nima zatočit. Nevím jak se jmenuje ten červený blivajzník, co tam má, absolutně nevím co to má být, nepochopil jsem to z téhle hry, ale ne, ne, já to utopím, já to fakt utopil, to se tak špatně ovládá a dost. Alligator, pojď sem, pojď mě zakousnout, ne, proč nejde po mně? Alligator, budeš do mě útočit? Proč do mě neútočí? On je buglej nebo do mě neútočí a jenom se mě snaží tady zahnat tím kouřem? Já bych si možná měl vzít tu helmu, která to blokuje. Ale já se jenom můžu držet trošičku dál od něj. I co dělá ale ten Alligator? On nedělá nic dobře, no tak fajn, tak jsem to měl alespoň jednodušší. Tak dík, tak beru si tvoje maso, tvojí kůži, udělám si z toho kabelku a mizím. A tady ještě další kabelka, trr, naval mi kůži. Cože, ty jsi mi sundal psa a dost, já jsem John Wick, tady máš pomstu, dělej center, no dělej. Pojď, sestřel ho, bum, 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 bum. Jak pořád pálí, když už je chcí play, funny, funny. A tady je ještě druhý týpek. Tady jsem, koukej na mě. Centrina, pojď, zbíj, zbíj. Bum, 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 bum. Počkat, ono to jde i do té helikoptéry. Ono to může zaměřit i helikoptéru. Hele, ale s tou asi moc neuděláš, to musím já. Helikoptáka nech na mě. A je dole, dostanu XPčka. Jo, vítejte u dalšího videjka z Team Forestu dvojky. Já jsem Heavy, nebo jak se jmenuje ten, co má ty turetky. Pojď, sejmi ho. Bum, bum, bum. A druhej. Bum, bum. Lol, jak sejmul dva. Dobře, ty turetko. A už se mi nějak zahřála, z ní se kouří. To je fuk, když se přehřeje, tak ji stačí vzít a znova položit a znova jede. Bum, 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 bum. Jak ji to totálně rozcuckovalo. Spíš je potřeba sundat protiletadlový dělo. Bum, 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 přímo do ně. Nenávidím Far Cry 6, nenávidím ve Far Cry 6 žádný výbušniny. Raketomet, granátomet, minomet, nic tady nefunguje, jak má, všechno je totálně na perdlačku. Jediný, co možná funguje, jsou výbušný šípy. Sledujte můj totální god aim, jak to sejmu, jaký nic, ani nemusím hledat vstup. Tady někde? Tak níž? Bum, nice, dobře já. A mizím, easy peasy. Troubové, nikdy mě nenajdete. Počkej si, a teď, bum. Jak oba dva letěli, tak ten odletěl, tento jumpoval, je mu hodně. A teď ještě mi navalte uranium. To střílíš do mě, ty střílíš na mě, ne, počkej, já střílím na tebe, ty jsi mi rozlil pivo. Lol, jak prostě letí takovej svarta. Vylez z té palmy, anebo vlastně ani nemusíš, já tě pokácím i s tou palmou, easy. A navel mi uranium. Kde je to uranium? Zatraceně. Jo, tady já potřebuju uranium na... Ej, makarony, CDčko stříl. V tomhle díle vlastně můžu kácet palmy, jak v Far Cry 2 a 1, to mě mega baví, to je hrozně cool efekt. Jak padají ty palmy, uranium mě nezajímá, tohle je víc cool. Haf, kdo pak je zavřený? Za plotem. A taroubo, pokud vám utíká pes, tak ho prostě zavřete pod schody, nemá šanci. Bom, upsí. Nevím proč, ale z tohohle máme Mega Far Cry 4 feel, si přijdu jak v DLCčku Sea Team, anebo jak v Shangri-La za Kalinaga. To je tak skvělý ta Shangri-La, jak tam mluví ten Kalinák tím skvělým přízvukem. Ještě bedničku si tady můžu, co to bylo? Oho, ok, už vím, co to bylo, já co jsem to slyšel za výbuch a tady po mně někdo hází šuteráky, no tak to si děláte srandu, ne, takovej zával, co to je za lavinu? Rank up rovnou, ok, dík, dobře no. Co je zatraceně tak vtipnýho na tom, že když se podívám do zrcadla, tak se doslova samo zničí, no tak, zas tak hnusnej nejsem, come on, co to je, já se teďkon cítím špatně. Ach jo, já nevím, co k tomu říct, to je ošklivý od vás, teď jsem smutný. Bafiky buff.
ty kara jsou ty kary. Vzdávám se, nestřílejte po mě, panáci, prosím. Díky, nestřílejte po mě, ok? Já jsem vám nic neudělal. Konečně můj traitor, ten si beru, díky. A rovnou, myslím, budu moci vyzkoušet na šelmičky. Darkness, zhasínáme Nocturne Ulti. Tak pojďte si, jo? Já můžu střílet přes textur i tudle. Zabíjejí to nebo ne? Já nechápu, proč to nezabilo, jo? Asi je to bossa, má hodně životů. Bom. Jak spadla na zem, jak se svalila. Ten můj pes tam pobíhá někde nahoře. Pojď sem, Číčo, nic ti není, teď budeme kámoši, ne? Budeme spolu v pohodě, Číčo? Jo, Číčo, jsme kámoši? No jasně, nejlepší kámoši navždy, ne? Už nás nikdy nic nerozdělí, máš hezký oči. Docela strašidelný, jak klasická kočka. Ale ta má spíš takový zelený. Tak to se musí okamžitě vyzkoušet na nějaké to stanoviště, to by jinak nebylo vončo, že ano? Mám chuť přistát na ten maják, ale to mi asi nevíde, tak mi to bude muset stačit tady. Jo, vidí mě někdo? Bobobo, je tu někdo? Mě asi nikdo nevidí, já jsem v pohodě, ale tamhle někdo jde. Klasika, já vidím je, ale oni mě ne, klasicky Far Cry 6. A už si mě někdo všiml. A teďkon... Potřebuju Darkness, zhasínáme Nocturne Ulti. Teď je ze mě upír, teď vás všechny dostanu. Upír, střílí přes zdi, yes. Boomheadka tady... Tam nedostřelím, aha, ok, když je moc daleko, tak tam nedostřelím, dobře, no. Dobré vědět, tak můžu třeba kapitána na něj dostřelím, ne, nice. A tady někde vzadu je ten jeden, na kterýho jsem nedostřelil, že to budu mít bez odhalení, že jo, že jsem ve steltu, že jsem totálně v chillu, bum. Mám to bez odhalení, to by mě mega zajímalo. Jasně, nasprejujeme všude ještě Libertad, že? Tak touka, jo, yes. Fight! Mortal Kombat, počkat, jak se to ovládá, on mi dal do držky, počkat, co dělám, jak se to ovládá, já to nechápu. A už to chápu, ty karaso, jak jsem ho nabaral, pojď si, jo. Mortal Kombat, test your mind, jak mu dávám, totálně nemá šanci, už jsem pochopil ovládáníčko. Ne, ani to na mě neskoušej, dobře se teďkon vyhnul, to se mu povedlo. Co, jak se zase vyhnul, tak teď mi to nandal, tak to jsem nečekal, že se tak vyhne, ale zatím mu dávám docela dost, dobře. Do něj, dělej klovního, už mu zbývá jenom poslední kousek. Dělej Sub-Zero, znic toho Skorpiona, dej mu. Jaký flákanec, dostaneš flákanec, yes. Já jsem nejlepší kohout, široko daleko, jsem nejlepší kohout na divokém západě. Juchu, daný, vyhráli jsme, yes. Co dát nějakou tu cestu do pravěku, jemu se otáčí hlava, tak to je maličko scary teda, ale zároveň cool. Jo, jurský svět vypadá dobře, to je jurský svět nadvláda, proto tady všude jsou dinosauři. V lidském světě, ok, tamhle je asi Bloom, mě chce sníst. Hrozně moc mě baví si tady prohlížet ty dinosaury, ale teďkon mě došlo, že ten nepřátelský kohout se jmenoval Cpu, takže já jsem si zničil vlastní PC komponent Monkav. Můžu dát týpkovi na tuhle dálku headku laserem, jo můžu. A tady je Plesiosaurus, tyjo, já jsem tak chytrý, že to znám. Já když jsem byl dítě, tak jsem si dělal srandu, že je to Pleskosaurus a vždycky jsem dal někomu pohlavek. Velmi vtipálkovské, tyjo, tady Blue už jde na raid a jdou sundat, tyjo, a sežrat dalšího, okej. Okay. Ubisofte, chcete mi říct, že tohle jsou pravěký bedly, ty karaso, z toho by byl hřízek přes celou pánev, tady další houba. A tady se pase další stádo bacha, hoši, jo, Blue už jde po vás, tam někde vzadu skákal po vašem kámošovi. A tady je další tenhle ten, já jsem zapomněl jméno, teď mi to vypadlo za taraceně tohohle velkýho, to byl ten, hele, objektiv hotový, nice. A Patosaurus. Ne, toho, jak krmili v prvním dílu jurského světa, jak tam stáli na tom staromě a podávali mu tu větívku, byl to Apatosaurus, nebo si to pletu s nějakým jiným, ale já myslím, že jo. O, bacha, ale opatrně, jo, než ti to bůhne v ruce. Nice, máme bombu a mizíme. Ej, čus, Blue, neskákej po mně, jo, díky, já tady nesu bombu, jestli mě kousneš, tak ti to vybouchne do tlamy, to není moc dobrý nápad, kolik tady je těch velociraptorů a raptorů, vtf, celý gang. Vodu, dinosaur, vodu, poblíj mi tu bombu, prosím, nebo mi vybouchne do ksichtu. Díky, safe, chill, pohodička, tak, pořádně to umyjem, opláchnem a jdem dál. A, už mi tady přijel další gang. O, hele, jeho to nahitovalo hustý, škoda, že je to neprostřelí skrz. Bum, tak. Sundat vrtulňoš a můžu jít domů, ne? Aha, tamhle ještě vzadu je jeden raketometčík.
Ukážeš mi hlavičku, píjusím. Ukaž mi hlavičku. Tak, paráda. A odjíždíme, papá, T-Rexy. Tyjo, škoda, že nemůžu odjet na tom T-Rexovi. Jak se ještě otáčí tou hlavou? Brm, brm. Jeden pryč, bacha, velociraptoři nás dohání. Co jsem za to dostal? Nějaký odměny? O, ještě level up, nice. A k tomu těžký cash, to chceš, oh yeah. Létající hiky létá tam a sem. Letí se svým wingsuitem do nevím čeho, ale tady bych to jumpnul dolů a odsud už si vylezu totálně v pohodičce, ne? Do té základny. Potřebuji vyzkoušet svoji darkness taktiku tady. Potřebuju hlavně někde vylézt nepozorovaně, aby si mě nevšimnuli hned, jak se tady vylodím. Tady na té schody by to šlo. Měl bych tu být nepozorovaně schovaný, ne? A když tady já rozpoutám bordel, darkness, tak se nikdo nestihne doběhnout a odhalit mě, takže bych to měl mít taky úplně v pohodě stealth. Takže, bum, tady, bum, tady, bum a bum, tak, pecička, parádní, parádní, teďkon můžu tady, bum, tak. Bum, teďkon ještě tenhle týpek. Ale kuš, nehýbej se! Bum, super. A ještě tenhle vzadu. Bum. Jo, aha, on je zase moc daleko, já musím pěšky k němu, já to nedostřelím. Dobře, a už mi to skončilo a zbývají poslední dva, tak to by šlo. Hej, Čičo, neodhal mě, děláš si ze mě srandu. Čičo, co mě odhaluješ? Co mě odhaluješ, to se nedělá, to je velmi neslušné a nevkusné od tebe, ok? Teď jsem z tebe velmi zklamaný, já myslel, jaký jsme kámoši a dobrý duo, a ty mi tady děláš takový bordel, když se to snažím dělat stealth. Tak teď se mi omluv, nebo vypadni a dej mi místo tebe cyberpsa. Fight! Kok zápasy 2-0, jupí, teďkon mám modrýho karasavečka, doufám, že mu to totálně nandáš a rozbiješ mu papulu. BTV musíme mít teďkon totálně stlumený songy a co nejvíc mluvit, protože tyhle ty songy mají strašlivý copyright a já nechci dostat strašlivý copyright, protože copyright je noční můra nightmare všech YouTube videí, takže nope, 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 já nechci, ty bogo, ale vypadá to, že jsem našel totálně easy taktiku, jak rozbít každýho kohouta, prostě jenom dodžovat a elkem mu klovat do ksichtu. Easy, jupi, vyhrál jsem Denny, yes, modrý kohouti vítězí, teda co? Uhni, Čičo, já jdu slidovat, to jsem totálně nepochopil, proč tady jsou takhle obrovitánský slidy. Jednou jsem takhle spadnul z útesu a byl jsem naštvaný, že jsem se zabil. A už od začátku hry, když jsem tohle zjistil, že tu jde, jsem to nepochopil, protože jak takhle si jedete strašně daleko, tak k čemu to je, ale funny. Monkav? Někdo se tady rozbil? jak si tam žere ten párek? Co to je? Danny Isolation vetřel, co vy tady kape s držkým? Okur, dost strašidelný a nechutný řev, ale když je tohle z toho horor a rozdělíme se všichni, no jasně, monstrum odtáhne člověka za nohy, to nesmí chybět v hororu, že? Dotaz, chápe někdo, proč je ten tlumič větší jak ta zbraň, protože pak není vidět na optiku a špatně s tím dáváte headshoty, jak s tímhletím mám asi něco tarifit, ne? Když mi tam překáží ten tlumič, hergot, hergot fagot, ještě, že jsem docela dobrý gamesník XD, kapa? Bam! No, nevidím prostě na hetký. Nebo by mě alespoň Ubisoft nemusel nutit s tím hrát, že ano, a dát mi nějaký lepší bouchačky. O, máme tady BFG z Duma, Big F, já to nebudu říkat, že jo, to je moc sparostý. A YouTube nemá rád sparosté věci, ale ty karáso, tohle je dobrý. Jo, vypal ten mimozemský sirén. Nemůžu to vytrhnout a vzít si to do ruky a střílet s tím. Ne, to asi nepůjde, to umí jenom Doomguy čorkovat zbraně. This is a gun, not a teleport. Bobobo, já vás vidím, můžete se prosím, já nevidím na ty hetky. Já jsem je prostřelil oba naskrz, to umí tahle pidi pistolka, ok, tak dobře, no už si nebudu stěžovat, to bylo dost cool, wow. Počkat, ne, nejsou tohle pekelný andělci, Fate Semínkový, že ne? Jo, Fate Semínková, tvoji andělci zběhli, teď jsou z nich démoni, co to je, démonský andělci, ne? Fate, nech ten blivaj znik, já přes něj nic nevidím, jak vylez z toho staromu, ej, ču staroubo, ok, ty karaso, tak to je hodně krutá animačka, wow, tak ta se mi líbí, 10 z 10, wow, mizím, healuju se, on mi zarušil heal.